Kraj, který jsem vybrala, leží úplně na východě naší republiky, na Moravě. Takže se dotýká slovenských hranic? Ano, hranice tvoří pohoří Bílé, Karpaty a Beskydy. Jmenuje se podle města, kde mají továrnu na boty, kdysi dávno největší na světě. To je Zlín s továrnou pana Bati. Takže kraj zlínský? Správně. Zlín je krajské město. Má zapamatovatelné domy. Jednoduché, hodně hranaté. Říká se tomu funkcionalismus. Zlín se hodně změnil a rozrostl kolem té továrny právě. Zlín, to jsou také animované filmy Karla Zemana a Hermíny Týrlové. Ale původně filmové ateliéry vznikly pro reklamy a propagační filmy. Zůstalo i největší kino u nás a každoroční mezinárodní festival filmů pro děti. Filmy cestopisné točili naši nejslavnější cestovatelé Miroslav Zikmund a Jiří Hanzelka. Ti byli autem v Africe. Naučili se kvůli tomu několik afrických jazyků. V Uherském Hradišti našli archeologové vykopávky z doby Velkomoravské říše. To je zase cestování v čase. Tehdy přišli na Moravu Cyril a Metoděj. Šířili křesťanskou víru, mluvili staroslověnsky, aby jim slovanští lidé rozuměli a vymysleli k jazyku i písmo Hlaholici. Velehrad, blízko Uherského Hradiště, je významné poutní místo. Kromě říží jsou zase nejkrásnější zahrady. V jedné jsou stromy a keře vysázené v anglickém stylu a ta druhá, květná, připomíná francouzský park. Léčit problémy s dýcháním se jezdí do lázní v Luhačovicích. Místní léčivý pramen Vincentka uzdravuje hlasivky, když nemůžeš mluvit. To můžou někdy potřebovat učitelé ve škole. Jednoho významného učitele z Uherského Brodu, Jana Amose Komenského, napadlo, že se děti naučí víc, když se jim ve škole líbí a když je baví. Nazval to škola hrou. Muzeum může být také zábava. V Rožnově pod Radhoštěm mají Valašské muzeum v přírodě. Říká se mu skanzen. Stojí tam staré dřevěné chalupy a taky kostel. Můžeš se podívat, jak lidé dříve na Valašsku žili. Valaši nosili dlouhé, tenké obrané sekirky, valašky. Pořád jsou součástí svátečního kroje a také se prodávají jako suvenýry. Dvě mají i na krajském znaku. Myslím si kraj, ve kterém je sice hodně pohoří a skál, ale jen jedna hora, no možná spíš kopec, kterou znají úplně všichni. Jaký poznám? Je vidět z širokého okolí, protože je taková zaoblená, jako by tam byla země těhotná. Říp, to je hora Říp. Podle pověsti tam přivedl praotec Čech naše předky. Ten kraj se jmenuje Ústecký, podle krajského města Ústí nad Labem. Obyvatelé Ústecka bydlí skoro všichni ve městech. Děčín, náš nejznámější přístav. Lodě z něj jezdí přes Německo až k Severnímu moři. Litoměřice, zvané Zahrada Čech. Teplice, lázeňské město se sklárnou. Historický Žatec pěstuje chmel, vyrábí se z něj pivo. V Litvínově se zase zpracovává ropa. Chomutov, Louny, Most. Víš, že Most se narodil po druhé? Jak to myslíš? Všude se tam těží hnědé uhlí. Potřebujeme ho jako palivo. A jak se těží už hodně let, musela se země pořádně rozkopat a překopat. Občas se kvůli tomu zrušila nebo přestěhovala celá vesnice či město. No a to se právě stalo Mostu. Postavili ho úplně znovu kousek vedle. Divný stěhovat město. Ústecký kraj je na stěhování vlastně trochu zvyklý. Po válce se odtamtud stěhovali pryč Němci, pak se zase přistěhovávali noví obyvatelé. Město Terezín, pojmenované podle císařovny Marie Terezie, vzniklo jako pevnost na obranu. Za druhé světové války tam byl koncentrační tábor. Teď je tam památník těm, co zahynuli. Vím ještě o jedné pevnosti. Pískovcové skály s věžemi, branami, stěnami a mostem. Takové skalní město. Nazvali ho České Švýcarsko, protože ho tou přírodní krásou připomíná. Je to oblíbená horolezecká oblast.
ale nejvyšší hora Klínovec patří do Krušných hor. Ty tvoří přírodní hranici s Německem, oblastí Sasko. Víš, že hory mají vliv i na počasí? Ve stínu Krušných hor nejméně prší. To asi neprospívá zemědělství, ale vyrovnávají to úrodná okolí řek. Musí, když mají ve znaku pluh, jim se přece kdy přijít nuda. Pluh připomíná, že z Ústeckého kraje pocházel Přemysl Oráč, zakladatel panovnického rodu Přemyslovců. Byl jednou jeden kraj České republiky. Čáry, máry, fuk, začaroval si ho. A on teď nemá své vlastní krajské město. Chudáček. Počkej, to myslíš vážně? Skoro. Tenhle kraj obklopuje hlavní město Prahu, jako by ji chránil. A má tam i všechny úřady. Jmenuje se Středočeský, protože je uprostřed. Aha. Dost lidí jezdí do Prahy do práce a naopak hodně lidí se z ní odstěhovalo za přírodou a klidem. Je tu spousta míst na výlety. Karlštejn, Křivoklát, Konopiště. Brzdí! Karlštejn byl založený Karlem IV. Jako místo pro uložení korunovačních klenotů. Také se tam jezdí na chaty a chalupy. Nejčastěji u vody podél Vltavy, Sázavy, Berounky či na Kokořínsku. Tam je krásně. Středočeský kraj má venkovský charakter bydlení. Není tam moc opravdu velkých měst. Kladno jo. Přitom je to kraj největší. Aspoň zbyde prostor na pěstování zeleniny a obilí, cukrové řepy, řepky i brambor a krmiva. Polabí je totiž úrodné. Z té úrody se vyrábí potraviny. Tolik, že se tomu říká průmysl. Potravinářský. Vyrábění strojů, například dopravních, je také průmysl. Auta z Mladé Boleslavy dobře známe pod jménem Škoda. Neratovice a Kralupy mají průmysl chemický. U Kladna se dříve těžilo uhlí, bílové drahé kovy a uranová ruda u Příbrami. Kutné hoře z místního stříbra razily pražské groše. Gotický chrám svaté Barbory, patronky horníků, jim to připomíná. Nejvýznamnější poutní místo v Čechách je ale Svatá hora, na vršku nad Příbramí. V jiné hoře v Blaníku čekají rytíři. Až bude česká země ohrožena ze všech stran nepřáteli, přispěchají na pomoc. To je pověst. To nikdy nevíš. Ani co se schovává v koněpruských jaskyních. Až z tebe dostanu infarkt, pojedu se léčit do Poděbrad. To jsou lázně na srdce. Já raději do Lán. Projíždět se po zámeckém parku na koni, jako kdysi Tomáš Garrigue Masaryk, první československý prezident. Jestli chceš být prezident, tak já královna. Ty české bydlívaly na zámku v Mělníku. Tam se pěstuje víno. Myslíš, že domky vedle lvů ve znaku symbolizují řeky? Jo, Vltavu a Labe. Myslím na kraj, který se jmenuje podle svého krajského města. To je pořád dost možností. Je to spíš na Moravě nebo v Čechách? Rozhodně v Čechách. A to krajské město? Leží na soutoku 4 řek. Jeho obyvatelé jsou na to hrdí. Napadá mě Plzeň. Tam mají hodně řek. Ale nepamatuju si, jak se všechny jmenují. Správně. Je to Plzeňský kraj. A řeky Radbůza, Mže, Úhlava a Úslava. Smíchají se a je z nich Berounka. Plzeň je historické a veliké město s univerzitou, divadly, gotickou katedrálou s nejvyšší věží u nás, židovskou synagogou v maurském stylu a zoologickou zahradou, která chová nejvíc druhů zvířat v České republice. Také se tam narodily dvě význačné osobnosti.
loutky z pejbla a hurvínka. Nejvíc je ale Plzeň známá výrobou piva. Sice se tak nejmenuje, ale říká se mu taky Plzeň. Vyrábějí tam i jiný alkoholy, třeba bublinky. A ve velké továrně Škoda zase lokomotivy, vagóny metra a tramvaje. Teď zase trochu okraji. Nejdelší hranici má se sousedním Německem, s částí zvanou Bavorsko. Dělí se o pohoří Český les a Šumav. Když byla Evropa ještě rozdělená na východní a západní, byla to zavřená hranice. Teď je sousedství s Bavorskem výhoda. Tu hranici řešili už ve středověku, kdy jí strážili Chodové, obyvatelé okolních vesnic. Dostali za to od krále různé výsady, práva. Chodové od slova chodit? Určitě, víš, co se nachodili? Šumava je největší les uprostřed Evropy. Ona je to víc lesů vedle sebe, ale jde o výsledek. Říká se jí zelená střecha Evropy. Hezký. Hodně lesů. Mám ráda, jak voní. A taky je tam řada jezer, ledovcových. To je v nich voda z rozpuštěného ledovce? Ta už dávno odtekla, ale kdysi je ledovce vyhloubili. Významná města kraje jsou Klatovy, Domažlice, Tachov, Rokycany, Stříbro a Kladruby s velikým kostelem a klášterem. Na duchovní tradice myslí i ve znaku kraje. Rotundou svatého Petra a Pavla. A ten zlatý velbloud? Toho mají na památku, když jsou Plzeňané při obraně města ukořistili obléhajícím husitům. Kraj, na který myslím, v sobě spojuje území Čech a kousek Moravy. Českomoravský. Tak jednoduchý to není. Napovím ti víc. Leží uprostřed, takže je to vlastně srdce. Perníkové srdce. Město Perníků. Perník, Pardubický, takže Pardubický kraj. Ano, a metropolí Pardubického kraje jsou Pardubice. Kromě perníkového těsta tam vyrábí i další hmoty, umělé. Taky barvy, asfalt, oleje, pohonné látky. Dříve tam byla obrovská a známá firma Tesla, která vyráběla televizory, rádia. Velká je taky tradice úplně nejslavnějšího dostihového závodu v Evropě, když napočítáme Anglii, kde si na koně hodně potrpí. Myslíš velká Pardubická? Běhají tam koně z celého světa i kladrubští bělouši z nedalekého Hřebčína. Tak se říká statku, kde koně chovají. Vítr může tě hrát hřívu i tobě, když vylezeš na Králický sněžník. Nebo v Orlických či Železných horách, já vím. Ale Králický sněžník je speciální. Je na něm rozhraní mezi třemi úmořími. Ty mě chceš umořit. Ale ne. Úmoří znamená, že z toho místa teče všechna voda do jednoho moře. A jak je to vysoko v horách, voda teče na různé strany. Do Severního, Baltského a Černého moře. To mají docela daleko. Taky mají cestou dost práce. Nejvíc Morava a Labe. Kuňky, kuňka. Co blbneš? Kuňka se říká hradu na Kunitické hoře, víš? Město Hlinsko se zase jmenuje podle hrnčířů, co tam odpradávna vyráběli z keramické hlíny nádobí. A co tě napadne, když se řekne Polička? Knihy. Myslím město Polička. Narodil se tam slavný hudební skladatel Bohuslav Martinů. A další slavný Bedřich Smetana se narodil v Litomyšli. Pořád skládal, i když postupně hůř slyšel, až ohluchnul úplně. Dovedeš si to představit? Je, všimnula sis, že je tam Česká Třebová a o kus dál Moravská Třebová. Už jsme o tom mluvili přece. I ve znaku mají českého lva a moravskou orlici. Ale taky půlku koně, asi aby se jim vešel. To je znak Pardubic.
Vybral jsem na hádání kraj s dlouhým názvem, takový složený. Jmenuje se podle toho, kde je, nebo podle krajského města. Tak i tak, kdysi dávno tudy vedla jantarová stezka. Trasa, po které se vozil jantar od Baltu do Říma. Krajské město leží na zemské hranici. Řeka Ostrá, dnes Ostravice, to město rozděluje. A také mu dala jméno. Myslíš Ostravu? Ta je veliká. Dříve se jí říkalo Černá, protože se tam těžilo černé uhlí. Už se sice netěží, ale zničené životní prostředí tam je a špatný vzduch. Ale zlepšuje se to. Můžeme svoje okolí ovlivnit a děláme nepořádek, nebo se naopak snažíme něco opravit. Třeba halda Ema. To je kopec, který vytvořili lidé vyvážením přebytků nepotřebných z dolu. Uvnitř pořád ještě trochu hoří. A tak na něm díky tomu teplu i v zimě roste zelená tráva, když je kolem sníh. Třeba tam časem budou i sloni a tygři. Šrame ti v pale. Cože? To znamená, jestli jsi se nezbláznil, ale ostravsky. Počkej, v Ostravě se nemluví česky? Samozřejmě, že mluví. Říká se tomu nářečí nebo také dialekt. Jazyk narozený a používaný v určité oblasti. Všichni, co tam bydlí, mu rozumí. Kolem Ostravy se používá hodně slov půjčených právě od horníků a hutníků. Těm patřilo město Karviná. Kopřivnice se zase proslavila výrobou automobilů značky Tatra. A Frýdek Místek. Dnes jedno město byla dříve města dvě. Místek na Moravě a Frýdek ve Slezsku. Stejně jako ty dvě půlky Ostravy. Takže Morava a Slezsko. Moravsko-Slezský kraj je to. Úplně jsme na to zapomněli. Hlavně, že jsme si vzpomněli. Myslíš, že nejvyšší hora Praděd v pohoří Hrubý Jeseník se jmenuje podle nějakého dědečka? Když tak pradědečka. Vypadá pod sněhem jako s bílými vlasy. To jsi mi připomněla Leoše Janáčka, hudebního skladatele. Narodil se v Hukvaldech. Psal opery, například Příhody Lišky Bystroušky. Poskakující koníček je zase znak Ostravy. Ostravský koník se jmenuje i Mezinárodní šachový festival. Celý moravskoslezský znak je takový hravý, plný zvířat. Dneska bych si přál nějaký drsný kraj. Myslíš třeba s dramatickou přírodou? Třeba. Dobře, myslím si jeden úplně na severu. Tam jsou Krkonoše, Jizerské hory. A jedna výrazná stavba, hodně známá, špičatá. Nějaká věž? Je to i rozhledna a hotel, vypadá trošku mimozemšťansky. To bude ještě. Hora s televizní anténou nad Libercem. Správně, Liberec je krajské město a kraj se tedy jmenuje... Liberecký? Jo, je to malý kraj, sousedí s Polskem a Německem. Liberec, ležící pod Jizerskými horami, má mnoho krásných vil. Možná proto se tam studuje i architektura. Kraj proslulý sklářstvím a výrobou bižuterie, třeba jablonecké. Město Jablonec nad Nisou je tak blízko Liberce, že mezi nimi jezdí tramvaj. V Liberci na univerzitě vymysleli nanovlákna. Jsou tisíckrát tenčí než lidský vlas a přesto strašně pevná. Tenký provázek z nanovláken unese slona. Dřív se na Liberecku těžila uranová ruda. Pro uran. Užívá se jako palivo v jaderných elektrárnách. Dost se tím přírodě ublížilo, bude trvat dlouho, než se vyléčí. Stejně jako lesy, poničené špinavým ovzduším. Ale i tak jezdí turisté lyžovat do Krkonoš, do Harachova a Rokytnice a na Bedřichov a Špičák v Jizerských horách. V letě zas do Českého ráje, nebo se podívat třeba na zbytky skalního hradu Sloup, vytesaného do pískovcové skály. Zbytky? Výhoda i nevýhoda pískovce je, že se snadno obrušuje, tvaruje. Tak lehce, že ho mění i vítr a déšť. Skalní varhany u Kamenického Šenova také pomohli vytvořit lidé, tím, že odlamovali kámen.
kamení už bylo dost. Teď voda. Ty jsi chtěl drsný kraj. No dobře. Mumlavské vodopády na řece Mumlavě. V zimě, když mrzne, stává se z nich ledopád. A Máchovo jezero, založené Karlem IV. Jako velký rybník, teď prázdninový cíl. A co je ten prohýbaný trojúhelník ve znaku? To bude symbol ještědu, připomínka hornatosti kraje. Už mám kraj před očima. Můžu? Jasně, jsem připravený. Jsou tam nížiny a pohoří. Ty jsou u nás všude. Tenhle kraj je trochu netypický. U hranic s Polskem je nížina, pak Jeseníky a na jihu zase nížina. Jeseníky? Tak to je někde na Moravě. Nejvyšší hora Jeseníků, Praděd, je na hranici mezi dvěma kraji. A čím je speciální krajské město? Je cítit už zdaleka. Počkej, jakože smrdí nebo voní? Vlastně oboje trochu. Je tam taková hodně moc voňavá výstava zahrádkářská. Jmenuje se Flora. A taky tam vyrábějí vyhlášené sýry. Říká se jim tvarůžky. Olomoucké tvarůžky. Ty hrozně smrdí. Takže je to Olomouc. Asi tě bude zajímat, že ve středověku byla Olomouc hlavní město Moravy. Když se blížili Švédové, evakuovali úřady raději do Brna. No a už se nevrátili. Ale stejně je Olomouc centrem vzdělanosti a duchovní správy na Moravě. Je tam arcibiskupství a Univerzita Palackého. A protože je kolem úrodný kraj, kterému se říká Haná, pěstuje se tam hodně cukrové řepy, pšenice, ječmene, jsou tam pastviny. Pověst o králi Ječmínkovi je z Hané. A mají tam různé výrobny potravin. Výrobny? Cukrovary, sladovny, konzervárny, pivovary, mlékárny. Také pěstují lén. Z toho vyrábějí látky a šijou oblečení. Olomouc, Prostějov a Přerov tvoří společně aglomeraci. Co to je aglomerace? Když se rozrůstají města blízko u sebe, až srostou. Lázně Jeseník proslavil Pryznic svými vodoléčebnými metodami. Takový Pryznicův zábal na krk. Ten mi ani nepřipomínej. Ve Velkých Losinách je papírna, kde vyrábějí ruční papír. Používá se na důležité státní listiny. Jedno místo je jak z dobrodružného filmu. Hranická propast s netopírama. Nikdo neví, jak je hluboká, protože je v ní jezírko a nikdo si ještě nedotkl jeho dna. Co ta lanovka? Ve znaku. Třetí dílek štítu vždycky charakterizuje kraj. V Olomouckém je to řeka Morava. Kraj se nedotýká žádné cizí země. Nemá ani kousek státní hranice. Co ještě? Celé jeho území leží na Českomoravské vrchovině, takže krajina je mírně zvlněná. Tedy drsnější kraj. Hodně zalesněný. Pamatuju si jeho jméno podle Vysoká divočina. Divočina? Vysočina. Kromě Prahy je to jediný kraj, kterému stačí jméno bez příjmení. Prostě Vysočina. Rozkládá se po obou stranách historické hranice Čech a Moravy. Dlouho tam byly pralesy a jen sem tam stezka. Změnilo se to ve středověku, když objevili stříbro na Jihlavsku. Jihlava je krajské město? Hlavní a největší město kraje. Má zachované zbytky městských hradeb a hodně chodeb v podzemí. Dvě dokonce svítí. Určitě to někdo umí logicky vysvětlit. Zatím právě ne. Divoká krajina se zásahy lidí měnila. Dnes vypadá jako mozaika. Střídání polí, luk, lesů, vesnic, městeček, stromořadí a rybníků. Nejvíc pěstují brambory a chovají skot. Skot, to jsou krávy. Chovají se především pro mléko.
a skrz to všechno vede dálnice D1 z Prahy do Brna. A vlakové kole přes Havlíčkův Brod taky. Takže se můžeme vydat na výlet. Třebíč na řece Jihlavě má starobylé židovské město s velkým hřbitovem a baziliku svatého Prokopa. Kostel svatého Jana Nepomuckého na Zelené hoře nedaleko Žďáru nad Sázavou navrhl architekt Santini. Základem je kruh a číslo 5. Podle legendy o 5 hvězdách, co se objevily nad tělem mrtvého světce Jana Nepomuckého. Například 5 a 5 kaplí po obvodu kostela a 5 bran. Telč leží mezi dvěma rybníky. Náměstí má netypický tvar trojúhelníku s krásně zdobenými domy z podloubí. V Pelhřimově je muzeum rekordů a kuriozit. Rekord znamená být v něčem největší, nejdelší, nejmenší, nejtěžší či nejrychlejší. Aby se to dalo změřit a zapsat. Ježek ve znaku je spíš ta kuriozita, zvláštnost. Podle pověsti se ježku v Jihlavě při stavbě opevnění našlo fakt hodně. 2 se dostali do znaku města a 1 na krajský znak. Třeba je to rekord. Ještší určitě. Víš, že je Česká republika rozdělená na takové jako zemičky? Myslíš Čechy, Moravu a Slezsko? Nebo myslíš kraje? Těch je 14. Každý má své krajské město a znak. Jedno to krajské město je speciální. Je to totiž celý kraj. Nejmenší, ale bydlí a pracuje v něm nejvíc lidí. To je hádanka. Lehká. Je to Praha. Hlavní a největší město České republiky. Dříve město Královské, teď tam sídlí vláda a prezident. Spousta galerií, muzeí, divadel, památek, škol, úřadů a turistů. Praha je vyhlášená krasavice, chválili ji vždycky. Říkali jí Praha zlatá, stověžatá, srdce Evropy, perla měst. Prý se Praha jmenuje podle prahu, slapů na řece, nebo podle vypáleného či vyprahlého kopce. Myslela jsem, že podle Libušina proroctví, podle Prahu tesaného, ale Prahy na Vltavě zní taky logicky. Praha má spoustu mostů. Nejstarší a nejvíc nazdobený sochama je Karlův most. Nuselský na vysokých nohách vypadá jak zvednutá dálnice. Neteče pod ním řeka, za to uvnitř jezdí metro. V Praze má trasy A, B, C. Linka B měří přes 25 kilometrů. Když metro kopali, našli poklady z doby Keltů a také základy rotundy. Pak se Prahou prohnali snad všechny styly architektury. Gotika, baroko, klasicismus. Taky vyrostla rozhledna na Petříně, stadion na Strahově, tančící dům. Nejstarší část Prahy, to jsou Hradčany, Malá Strana, Staré a Nové město, Vyšehrad. Polovina obyvatel bydlí kolem centra v domech starších než 100 let. Na Smíchově, v Karlíně, na Žižkově, Vinohradech či Libni. Další v rodinných domcích a na panelových sídlištích. Ta jsou kolem jako prsten, hrbolatej. Výhodou je příroda blízko, lesy. Uvnitř města jsou zase sady, parky a náměstí. Václavské, Staroměstské, Karlovo. Karlovo podle Karla IV. A Karlova univerzita tu založil. Národní divadlo si ale lidi postavili sami. Vybrali peníze dokonce 2x, protože mezi tím vyhořelo. Odhodlání je vidět i na pražském znaku. Myslíš tu ruku s mečem? Jo, historie je důležitá. Mám na mysli kraj naší země, kde může být trochu teplo, i když je venku sníh. To zní jako chyták. Ještě ti poradím. Je to kraj, který je úplně na kraji, takový cípek. Sousedí s Německem? Jo. Tak to je Karlovarský kraj, s krajským městem Karlovy Vary, po kterém se jmenuje.
Správně, je to lázeňská oblast. Léčivý pramen tam prý objevil Karel IV. Projížděl se na koni, ten odkop kámen a ze země vytryskla horká voda. Další lázně jsou Františkovy a Mariánské. Lázně Kinžvart a Kyselka. Ještě lázně Jáchymov, ale ty léčí radonovou vodou. To je něco jiného, to se nepije. Nepije se ani voda z řeky Ohře, přestože protéká krajem napříč. Za to se pijí minerálky, které se plní do lahví a prodávají. Ale ty zdravotními nechutnají. Prr. Možná proto tam vyrábějí broušené skleničky a porcelánové hrníčky malované, aby to z nich lépe chutnalo. Babička takové pěkné má na kafíčko k lázeňským oplatkám. Zimně pije pro zahřátí spíš likér, hořkej. Já na zahřátí potřebuju spíš kamna. A do kamen potřebuješ uhlí, třeba hnědé, které se těží u Sokolova. To nebude zrovna lákadlo pro turisty. Ti jezdí do lázní přece. Nebo se podívat na památky, za kulturou, anebo za sportem. V zimě lyžují v Krušných horách a v létě se procházejí kolem Doupovských hor. Doupovské hory vznikly ze stratovulkánu. Z čeho? Stratovulkán je sopka, taková ta navrstvená. Vyrostla tím, že soptila. Vůbec jsem netušila, že jsou u nás sopky. Jsou. Na kraji Doupovských hor jsou dvě malé. Komorní hůrka a železná hůrka. Děsivě romantické. Bez sopek by nebyly ani termální prameny. Je to totiž původně obyčejná voda, která se hluboko v zemi, v blízkosti sopečného magmatu, to je ta teplá krev sopky, ohřeje. Nasaje do sebe oxid siřičitý a různé minerály a zahřátá plíští ze země ven. Na takový drama vypadá karlovarský znak dost klidně. Jeden lev se dokonce tachtá ve vodě. Vybral jsem kraj na dnešní hádání. Tak říkej. Trochu mi připomíná zmrzlinu. Cože? Zmrzlinu, když roztává a teče. Jako když na jeře roztává na horách sníh. Dořek. Hrozně moc sněhu. Je z něj hodně vody. Teče do údolí a ta jsou pak úrodná, protože voda je hlavní pro pěstování. Úplně to vidím, ale u nás je hodně hor a údolí. Tohle jsou hory na hranicích. S Polskem. A nejvyšší zmrzlinová hora u nás? Sněžka. Právě. Je vysoká 1602 metrů. A je to kraj Královéhradecký. Krkonoše tam pokračují z Libereckého kraje a hned vedle jsou Orlické hory. Pramení tam Labe, Úpa, Cidlina a Metuje. Víc nahoře se pěstuje ječmen, žito, len a brambory. A v úrodném Polabí kromě obilí řepka, olejka a cukrovka. Krajské město je Hradec Králové, vede k němu nová dálnice. Odvážejí po ní klavíry, co tam od dálna vyrábějí. Já mám rád Jičín. Město na řece Cidlině známe z příběhu Václava IV. O loupežníku Rumcajzovi, který vydal v nedalekém lese Řáholci. A v Ratibořicích je babiččino údolí. Bydlí tam tvoje babička? Ne moje. Babička spisovatelky Boženy Němcové tam bydlela a ta o ní napsala krásnou knížku. Nazvala ji Babička. Když se pak stala slavnou, pojmenovali po ní údolí. To v Kuksu je stavba, které se říká zámek. I když byla postavená jako nemocnice, v zahradě stojí 12 soch zobrazujících ctnosti. 12 dalších symbolizujících neřesti od slavného barokního sochaře Matyáše Bernarda Brauna. Hrad Kost je zvláštní svým tvarem, vymyšleným na obranu před útokem. A ve dvoře Králové je speciální zoologická, kde běhají zvířata venku a naopak lidi si je prohlížejí zavřený v autobusech. Další města ti vyjmenuju jen jako zastávky. Náchod, Trutno, Vrchlabí, Rychnov nad Kněžnou, Nové město nad Metují, Josefov. Králové Hradecký kraj. V tom názvu je cítit historie, vznešenost, král.
Proto mají ve znaku královskou korunu nebo královninu. Kraj mi svým tvarem připomíná klobouk. Řekni mi raději nějaká fakta. Je to Moravský kraj, dole na jihu. Jihomoravský? Jo, jeho horní část je hornatá a je tam hodně lesů. Dole na jihu se území rozšiřuje směrem k hranicím s Rakouskem a Slovenskem. Je tam nejteplejší počasí u nás. Úrodné nížiny. Daří se ovocnářství, meruňky, broskve, vlašské ořechy a také vinařství a zelenářství. Vyhlášené jsou znojemské okurky, ty miluju. V Jihomoravském kraji je hodně vodních nádrží. Nejvíc vody se vejde do Vranovské přehrady. K Brněnské můžeš dojet šalinou, tak říkají Brňáci tramvaji. Brno, druhé největší město v republice, je krajské město Jihomoravského kraje. Leží na soutoku Svratky a Svitavy. Svratka teče dál a vlévá se do Dyje. Dyje do Moravy a Morava odvádí vodu do Dunaje, který ústí do Černého moře. V Brně sídlí nejvyšší soud, několik univerzit, veletržní centrum. Na Masarykově okru se pořádají automobilové a motocyklové závody, včetně mistrovství světa. Hrad Špilberk a katedrála svatého Petra a Pavla, které se říká Petrov, jsou takzvané dominanty města. Dominanty? To znamená, že jsou vidět zdaleka. Na vilu Tugendhat se jezdí dívat zdaleka. Častý výletní cíl bývá Moravský kras plný jeskyní s hlubokou propastí Macochou a podzemní řekou Punkvou. Rozsáhlé podzemí má i Znojmo, vlastně i nadzemní zajímavost. Vysoký železniční most. Vykopávky dokázaly, že Pálava neboli Pavlovské vrchy byly obývány už lovci mamutů. Nejznámější je soška Věstonická Venuše. U Slavkova u Brna se odehrála slavná bitva tří císařů. Francouzský císař Napoleon porazil rakouského císaře Františka a ruského cara Alexandra. Lednicko-Valtický areál. Neobyčejný park plný různorodých staveb mezi dvěma zámky vybudoval knížecí rod Lichtensteinů. Břeclav Hodonín Vyškov. Folklorní Slovácko. Folklor, to je hudba, zpěv, kroje. A kde se zpívá, tam se i nalévá. Zlatý hrozen je i ve znaku kraje. Myslím na kraj, jehož nejzajímavější období historie byl středověk. Děkuju za odbornou nápovědu. Během husitských válek bylo tam založeno i vojenské město. Vojáci? Tohle byli husiti a to město Tábor. Počkej, Tábor? Tak to jsou jižní Čechy. Ano, jihočeský kraj s hlavním městem kraje, krajským městem České Budějovice. Další významná města jsou Písek, Strakonice, Český Krumlov, Třeboň. Většina měst a městeček vznikla jako zázemí hradu či zámku. Hluboká nad Vltavou, Orlík, Zvíkov, Jindřichův Hradec, Rožmberk, Červená Lhota. Pamětihodnosti jsou důvodem, proč tam jezdí hodně turistů, nejen zahraničních. A malebné vesničky s lidovou architekturou. Má i jméno selské baroko. I krajina patří mezi nejpůvodnější a nejkrásnější u nás. Dokonce je tam prales. Pravěký les, jmenuje se Boupínský. Takže dole na jihu jsou hlavně lesy. Uprostřed oblast rybníků, starých dubů, polí, výš zase zvlněnější krajina s lesy, ale i široká údolí řek. Každý kraj má jiné možnosti v něčem vynikat. V jižních Čechách je to díky přírodě a lesům zemědělství a zpracování dřeva, hlavně smrkového a borového. Ze dřeva se vyrábí spousta věcí užitečných.
dokonce i papír. Dříve byla pro jižní Čechy důležitá výroba látek a oblečení. Teď je to stavebnictví. O jeho českém kraji se mluví hodně i ve světě, kvůli jaderné elektrárně Temelín. Návštěvníci jezdí za přírodou, například na Šumavu. Také se jezdí k vodě. Ideální je na to Lipenská a Orlická nádrž. A vodáci na kánojích sjíždí řeky. Nejoblíbenější je Otava, Lužnice a Vltava. Na Třeboňsku je spousta rybníků. Rybníky jsou něco jako jezer. Rozdíl je v tom, že je nevyrobila příroda, ale lidé. Většinou kvůli chovu ryb. Nejznámější je rybník Svět, největší Rožumberk, podle slavného šlechtického rodu. Kromě rybníkářství a rybolovu u nás rozvíjel i pivovarnictví. Rožumberkové mají v erbu pětilistou růži, která je zachovaná ve znacích řady měst a dokonce i v erbu jeho českého kraje.